nemývá tvůrce svého filmu právě v těch vrcholných fázích, těch už dodělávek toho svého díla tak trochu plné zuby? S, přiznám se, že jako tvůrce, jako režisér, když jsem, tak opravdu ano, ale tam už jste v takový v takém delíriu určitým, že i, i když ten film musíte vidět opravdu stokrát a to nepřeháním, zvlášť ještě v dnešní době, kdy se ten film neustále má šanci dodělávat a zvlášť pak se kontroluje taková ta technická kvalita toho filmu, tak třeba film ve stínu jsem hluboce nenáviděl, pak ve, ve, finále už jsem ho taky od té doby nikdy neviděl. Tak u tohohle filmu vlastně mě to nepostihlo takhle moc, protože ten film jsem viděl jenom párkrát a vždycky jsem se na něj těšil. Ten film jsem viděl, byl jsem se podívat vlastně v den, kdy stoupil do kin na státní svátek 28. září na odpolední projekci. Sál byl absolutně plný. Na konci zavládlo hrobové ticho, protože jsou tam titulky do ticha, nikdo ani nedýchal, ale ti lidé odcházeli opravdu, až se rozsvítilo světlo v sále. Dvě hodiny to celé trvá a přesto potom se stalo tohleto. Máte dobrý pocit? Já mám neuvěřitelný pocit, já se přiznám, že jsem v to doufal, ale zase jsem byl i už, i když jsem životní optimista, tak v tomto případě jsem byl trošku skeptik. Netušil jsem, že film lidi natolik chytí. A ještě bych chtěl říct, že jste byl pravděpodobně v kině se Sean Ellisem, který tady zůstal o den Aha. navíc a šel si, koupil si lístek a šel si sednout do kina a znovu se na ten celý film podíval, což teda už vůbec nechápu. <laughs> Pojďme zpátky k tomu natáčení. Vy jste museli budit v Praze obrovský rozruch, protože takhle, ne, nevím, kdo film neviděl, nechce podívat. Nevím, do jaké míry, co byl počítač a co byla uh, realita. Zdali ty velké uh, prapory s hákovým křížem na Pražském hradě tam skutečně vysely, nebo zdali potom byly doplíčovány. Jak moc pracoval počítač a jak moc jste museli pracovat v terénu a upravovat třeba Prahu tak, aby nevypadala jako ta Praha dnešní, ale jako Praha tenkrát? Tak Šonelis to dělal velice takovou lehkou rukou. To já jsem měl možnost vidět vlastně veškeré denní práce. On ten film točil na dvě kamery, na 16 mm materiál, na Super 16, na klasický filmový materiál, což je naprosto neobvyklé dneska. Proto ten film má takový Syrový ráz, jaký živočišný vlastně charakter. Mě se to, to není počítač, to je opravdu se, dřevní technika. Je to absolutně dřevní technika. Journalist byl oblečený v maskáčích a měl na, na rameni kameru celou dobu. Mně se to strašně líbilo, byl opravdu úžasný. A moc se s tím jako. Nepatlo, když to řeknu takhle lidově. <laughs> Víte, napadá mě základní otázka. Když se řekne producent, tak i z několika rozhovorů to vyplynulo. Pro režiséra je to někdy ta osoba, která zkazí film, protože tu a tam tam nadspěje nějaký product placement a tu a tam řekne, že takhle to bude prostě jinak. Jaká je vlastně role producenta? Teď pojďme mluvit konkrétně třeba o vás. Jak no moc do toho režisérovi mluvíte? V tom jako v západním světě se ten producent bere vlastně jinak. My máme takový předsudek tady u nás a já jsem ho jako malej měl, že vlastně producent je ten, který platí ten film, tak ten film neplatí producent, to platí investoři a producent vlastně dává celý ten film dohromady. Velice často najímá i režiséra, scénáristu a jenom u té základní ideje a pak prostě to celé sestaví. U tohle filmu to bylo podobně v tom, že tam bylo vlastně několik producentů a vytvořil se opravdu takový kreativní tým. Některý z nás, nebo konkrétně Dva producenti byli skoro celou dobu na natáčení a vlastně celou dobu hlídali, vlastně, jak, ten, jak ten film vypadá a konzultovali to s Johnem. Šon se opravdu natočil záběr, otočil se, šel k producentům, bavili se, jsme se o tom. Bylo to jako neuvěřitelně kreativní. Říkal jste, že peníze jako na každý film se scháněly, těžce nakonec se sehnali. Byl ten objem, který nevím tedy, jaký je to nám možná, řeknete, dostačující, nebo jste se museli někde krotit a uskromňovat? Tak já myslím, že to bylo přímo uměrné tomu, té velikosti toho filmu v uvozovkách. Je to středně rozpočtový, spíš nízkorozpočtový film z americké perspektivy. Přesnou tu částku já vlastně říkat nechci a ani nevím, jestli můžu, ale jenom vím, že když se ptali uh, lidi z LDS, L... já nevím, jako <laughs> Kolem 10 milionů dolarů, já to řeknu hmm. takhle snadně za to nezavřou, nebo nezbavějí <laughs> své právnosti, ale tak byl to film, který je z našeho. Já takhle drahý film těžko někdy dělat budu, na druhou hmm. stranu i pro Šona Elise to byl nejdražší film, který kdy dělal, na druhou stranu se dělá, dělají filmy z období druhé světové války za desítky milionů dolarů, takže vlastně museli jsme se uskromnit vlastně svým způsobem.